Pod sociální služby Olšava spadají od 1. ledna Domov pro osoby se zdravotním postižením a Centrum bydlení pro osoby se zdravotním postižením v Uherském Brodě, Domov pro seniory Nezdenice a Domov pro seniory Luhačovice. My si od této transformace zejména slibujeme lepší a efektivnější služby, menší organizaci, která je vhodnější právě k řízení a je tam větší návaznost i na území a na obce. Nedotkne se to v žádném případě péče o klienty nebo zaměstnance. Jedná se čistě o, bych řekla, takový administrativní krok, kdy vznikne právě nová organizace, která bude efektivnější a lepší vzhledem k tomu řízení. Sociální služby Olšava se sídlem v Nezdenicích vede ředitelka Marie Vaškovicová, ještě donedávna ředitelka příspěvkové organizace sociální služby Uherský Brod. Je to práce hlavně manažerská. Ředitel příspěvkové organizace, ať už je krajská nebo městská jakákoliv, je to prostě manažer, který musí mít přehled v různých rovinách a hlavně je to v těch sociálních službách práce s lidmi. A já vždycky říkám, že práce s lidmi je o komunikaci. Tak já doufám, tak jak komunikace dobře probíhala v předchozí příspěvkové organizaci, takže bude probíhat i tady. Vznikem sociálních služeb Olšava došlo k dovršení plánované restrukturalizace sociálních služeb Uherské Hradiště, které byly největší příspěvkovou organizací Zlínského kraje. Nyní fungují tři samostatné – sociální služby Uherské Hradiště, sociální služby Haná a sociální služby Olšava.